Vítejte na utajované základně. Vítejte tam, kde je víc než jeden Sinclair QL. A tohle, to je síťový kabel. Propojíme jim oba počítače a budeme se moci podívat, jaká kouzla potom dovedou. Nezapomínejme, že jde o počítač z roku 1984. Dokonce o nějaký ten měsíc dřív než Macintosh. A už nám přináší multitasking. Otevřeme si další basicové okno. A další. A další okno. A další. A další. A další. A teď do všech těch oken nacpeme krátké programy v Basicu, které budou něco dělat. Tak, máme tu pár programů v Basicu a můžeme je spouštět. Tak a všech šest programů nám běží současně a něco dělá. To je multitasking na Sinclairu QL. Teď vložíme kartridž do microdriveu. Vykočkujeme její obsah. Kartridž je vložena v tomto počítači. Nyní přejdu k sousednímu počítači. Teď vypíšeme obsah mikrodrive 1 na stanici číslo 1, což je sousední počítač. Enter. Vidíme, že se opravdu rozběhla kartridž na tomto počítači a obsah se nám vypsal na tomto. Ještě jednou příkaz máme napsaný na tomto počítači a na tomto počítači stisknu Enter. Na tomto počítači se nám rozběhne kartridž. A máme vypsaný její obsah. Tolik ke sdílení souborů v roce 1984. Ale dalo by se to použít i na něco ještě jiného? Podíváme se, zda v tomto počítači je vložen nějaký program. List. A nevypsalo se nic, žádný program tady vložený není. Co sousední počítač? Koukneme na obrazovku a hned vidíme, že tady nějaký program vložený je. Vložím tedy tento poměrně krátký řádek pro otevření kanálu, vylistování programu. Podíváme se, na kterém monitoru se program vlastně vypíše. A bylo to na monitoru sousedního počítače. Dokázali by počítače spolu ještě nějak komunikovat? Napíšu si tento krátký řádek, který na sousedním počítači vznese dotaz. Všimněte si, že ho odpálím na tomto počítači a potom přejdu k sousednímu. Takže Enter, jdeme na to. A tady se nám objevil text. Chceme na oběd? Napíšeme odpověď. Odpálím na tomto počítači. A co se stane na obrazovce tohoto počítače? Zobrazila se nám odpověď. Tolik k hrátkám se sítí na Sinclairu QL.